Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak smazat váš účet pro službu PayPal. Pokud ještě účet nemáte vytvořený a chtěli byste si ho vytvořit, koukněte se do popisku videa, dávám tam odkaz na video, kde účet společně vytvoříme. Pokud už účet máte a chtěli byste ho smazat, bohužel toto nepůjde udělat přímo v oficiální aplikaci od PayPalu, budeme muset jít na oficiální stránku PayPal, takže otevřeme internetový prohlížeč a do vyhledávacího pole zadáme paypal.com. Jsme přesměrováni na stránku PayPalu a zde v pravém horním rohu klikneme na tlačítko Přihlásit. Jsme přesměrováni na formulář pro přihlášení, vyplníme e-mail nebo telefonní číslo, pod kterým je náš účet zaregistrovaný. Pokud toto máme, klikneme na tlačítko Další. Nyní zadáme heslo od našeho účtu a následně klikneme na tlačítko Přihlásit. Je vyžádáno ověření, že se jedná opravdu o nás, takže nyní buď můžeme pomocí aplikace PayPal ověřit, že účet patří opravdu nám, nebo můžeme požádat o telefonát, případně textovou zprávu. Já si vyberu druhou možnost, aby mi na mé číslo přišla textová zpráva. Po malé chvilce jsem obdržel textovou zprávu a kód zadáme do příslušného políčka. Následně opět pokračujeme tlačítkem Pokračovat. Poté, co se nám podařilo ověřit totožnost, jsme přihlášeni na náš PayPal účet. Nyní, aby jsme mohli smazat náš účet, v levém horním rohu klikneme na možnost Nabídka, rozjede se nám podmenu a zde, v horní části obrazovky, vybereme ozubené kolečko, což je symbol pro nastavení. Jsme přesměrováni do nastavení našeho účtu a zde sjedeme níž k možnosti Zrušit účet. Pokud opravdu náš účet chceme zrušit, klikneme na možnost Zavřít. Jsme ještě jednou dotázáni, pokud si opravdu přejeme zrušit účet. Pokud jsme si tímto krokem jistí, klikneme na možnost Zrušit účet. Po malé chvilce byl náš účet zrušený a nyní, když budeme chtít PayPal znovu používat, musíme si vytvořit novou registraci. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti video pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.